Dobré dopoledne, dámy a pánové. Viděli jste jasná čísla. Velice jsme se při té analýze drželi oficiálních materiálů předkladaného rozpočtu ministerstvem financí, který již byl předjednáván před prvním čtením rozpočtového výboru sněmovny. Já bych se zpátky vrátil zhruba o 2-3 roky zpátky. Rozhodně si vzpomínáte na volební kampaň a hesla hnutí ANO, slova věty pana Babiše, kterých pokračoval ještě první rok, jak šetří na papíru, jak zhasíná na ministerstvu financí a další slogany, které musím říct, že na lidi velmi silně zapůsobily, že konečně se dostává do čela rezortu a vlády odpovědný hospodář. Čísla svědčí o pravém opaku. V tomto rozpočtu vedle toho, že roste spotřeba jak na energiích, tak na materiálu, i přesto, že výrazně v žádné komoditě razantním způsobem ceny, které jsou na trhu, nevzrostly. To znamená všechny ty věci o centrálních nákupech, o optimalizaci služeb, o šetření, prostě přicházejí vníveč a ukázaly se pouze účinným populismem směrem k voličům. Ještě bych se dotkl jedné velice smutné záležitosti, pokud byste se podívali minimálně na diskuzi o rok zpátky a lépe i o 2 roky, tak uvidíte, že ve sněmovně při základních diskuzích, tezích k rozpočtu, tak nejvíce příspěvků, a v loňském roce to bylo velice markantní, bylo směrem k rozpočtu a vůbec k financování vědy a výzkumu, kde tedy tím garantem hlavním vedle ministerstva školství je pan vicepremiér Bělobrádek. A je vidět, že pan ministr financí a vláda vůbec nereflektuje diskuzi, dokonce i příspěvky svých vlastních poslanců, protože to bylo napříč politickým spektrem, kdy bylo velmi kritizovány nízké financování vědy, výzkumu, malá podpora inovací a z těch čísel, která vám tady byla panem místopředsedou rozpočtového výboru prezentována, jasně vyplývá, že to je dá i nadále neuspokojivý trend a že je to přesně to, co my říkáme, odborářský, spíše rozpočet, prolídací rozpočet a skutečně rozpočet, v němž jsou akcentovány zejména potřeby ministra financí, respektive jeho soukromých firm a spřízněných lobbistických kruhů. To skutečně v té části neinvestiční dotace, kde je také velká položka agropotravinářský komplex a podobně otázka, jestli skutečně naše země toto může dovolit. Takže moc bych prosil, podívejte se na skutečná hesla používaná panem Babišem v minulých letech i při volební kampani, než se dostal do sněmovny, a na reálná čísla, jak tato vláda funguje. Smutné je to, že zodpovědná vláda by neměla rezignovat na konsolidaci státních rozpočtů, protože není otázka zda, ale kdy dojde k recesi. Je to cyklický vývoj a vzhledem k dnešní pozici ve světě může přijít kdykoliv, sami si vzpomínáte na rok 2008 a potom o to horší bude sanace a držení státního dluhu a vůbec státního rozpočtu v nějakých přijatelných mezích. Děkuji.